17. fotbalové mistrovství světa bylo šampionátem premiér a překvapení. Poprvé v historii hostila nejsledovanější finálový turnaj planety Asie. O pořadatelství se navíc rozdělili rovným dílem dva státy, Japonsko a Korea. Novinkou byl i počet stadionů, na kterých se hrálo. 20 vesměs brusunových stánků se skvělým zázemím dodalo v tomto směru šampionátu punc nejmodernějšího a nejkvalitnějšího v historii. Asie se chtěla představit světu v tom nejlepším světle a počínaje slavnostním zahájením v korejském Soulu se jí to až na kosmetické drobnosti určitě povedlo. Korejci i Japonci se předvedli jako precizní organizátoři a přitom příjemní, ochotní a zdvořilí hostitelé. Hlavní hvězdu a lídra obhájce titulu Zinedina Zidana posadil natažený sval v zahajovacím zápase jen na lavičku náhradníků. Přesto byla Francie v souboji s nováčkem mistrovství Senegalem vysokým favoritem. David Trezeguet sice dotáhl před šampionátem svými góly Juventus k titulu, ale v Soulu opřel svou šanci jen do tyče. Nejistou obranu francouzských mistrů provětrával především míčový žonglér z Lensu El Hadji Diouf. Jeho akci z 30. minuty dotáhl za nechtěného přispění Petita až ke gólu jeho oddílový druh Papa Bouba Diop. Nastal tedy pádný důvod pro oslavný taneček afrických kmenových náčelníků. Paradoxem utkání byl fakt, že všichni fotbalisté senegalské sestavy působili ve francouzské lize. Francii nepomohl ani očekávaný útok snů Henri Trezeguet. První jmenovaný pro změnu napálil břevno. Porážka Francouzů jakoby předznamenala i pohromy dalších favoritů. Výchozí pozice pro postupovou matematiku ve skupině A měl ozřejmit zápas Uruguay-Dánsko. Náš přemožitel z kvalifikace sázel mimo jiné na útočný tandem Sant Thomasson. První vizitka Ebe Sanda skončila na břevně. Golově ho zastoupil čerstvý vítěz poháru UEFA Jon Dahl Tomasson, mířící z Feyenoordu do AC Milán. Brzy po přestávce zdramatizoval zápas úchvatný volej obránce Davida Rodrigueze z Peñarolu Montevideo. Schmeichelův následovník v bráně Dánska Sørensen neměl nárok. 7 minut před koncem vydoloval míč bulldog z Manchesteru City Niklas Jensen a Thomasson potvrdil, že si do Asie přivezl výstavní střeleckou formu. Dánsko se výhrou 2-1 pasovalo do role postupového favorita. Po remíze Francie s Uruguayí a Dánska se Senegalem potřebovali obhájci zlata porazit v posledním zápase Dány minimálně o 2 góly. Trenér Lemaire mohl poprvé vytáhnout uzdraveného žolika Zidana. Jeho přítomnost byla určitě na hřišti cítit, jenže francouzskému rozletu výrazně přistřihl křídla gól Denise Romedála. Francouzi bojovali nešťastnou bitvu plnou střelecké nemohoucnosti. Na břevno zaťukal i kapitán Desailly. V době, kdy sahala Francie po vyrovnání, dostala druhé a tentokrát smrtelné KO. V roli gólového kata se svým 4. zápisem na turnaji představil Jon Dahl Tomasson. Mistři světa dopadli až na samotné dno těch nejčernějších představ. Nejenže prohráli 0-2 a vypadli jako první obhájci titulu od roku 1966, navíc nedokázali na mistrovství světa vstřelit ani jeden jediný gól. Tahle tristní bilance nečekaně tvrdě zaskočila navnaděné francouzské v dostatek času na odpočinek po náročné a dlouhé klubové sezóně. Ve skupině B měl mnohé o rozložení sil naznačit úvodní duel dvou evropských zástupců. Španělsko, země skvělých klubů, doufalo už po několikáté ve svou šťastnou reprezentační hvězdu. Po průniku Luise Enriqueho naznačil španělské ambice Raúl. Ke druhému gólu Španělska vyzval Juana Valerona úžasnou křížnou přihrávkou Francisco de Pedro. Slovinci se ještě dokázali dostat do zápasu zásluhou Sebastiana Cimirotiče. Už za minutu ale fauloval Sašo Gajser Fernanda Morientese a španělský vůdce Fernando Hierro pojistil svému týmu premiérové vítězství na šampionátu.
Po zápase se Zlatko Zahovič tvrdě pustil do trenéra Katance za to, že si ho dovolili vystřídat. Šokovaný kouč oznámil, že po mistrovství světa raději abdikuje. Slovinská federace poté Zahoviče potrestala a poslala ho 7. července domů. Extravagantní paraguajský gólman Chilavert si v úvodu mistrovství ještě odpykával disciplinární trest a zápas s Jižní Afrikou sledoval jen z tribuny. Určitě ho potěšil vedoucí gól vycházející hvězdičky Bayernu Santa Cruze. A doslova plesat musel po brilantním pokusu spoluhráče Francisca Arceho z Palmeiras. Jihoafričané ale zápas nezabalili. V 63. minutě jim pomohlo při tečované střele Radebeho i štěstí. Struvaj si dal vlastní gól. V poslední minutě nafilmoval Sibusiso Zuma při souboji s Tavarelim pád. A Quinton Fortin, otřískaný z Manchester United i ligou mistrů, srovnal z nespravedlivé penalty na konečných 2-2. Španělé potvrdili úlohu favorita této skupiny a vyhráli všechna svá utkání. Paraguay tak musela v posledním zápase porazit v postupu už vyřazené Slovince o 2 góly, ale co čert nechtěl, inkasovala od Milinko Achimoviče gól do šatny. Obrat ve vývoji nastartoval povedeným solem krajánek z River Plate Nelson Cuevas. V 73. minutě přiblížil Paraguay na dohled k postupu Jorge Campos. Svou pověstnou troškou chtěl přispět do gólového mlýna i Chilavert. Jihoameričané se nakonec dočkali 6 minut před koncem. Skvělou práci znovu odvedl Nelson Cuevas. José Chilavert mohl pak začít vzývat příznivě nakloněného fotbalového boha. V prvním zápase skupiny C Turci dlouhoherně trápili favorizovanou Brazílii. Vedoucí gól Hasana Šáše byl tak logickým vyústěním jejich momentálních kvalit. Brazílie ale přivezla do Asie těžko bránitelný tandem Rivaldu-Ronaldo. To byla jejich první navštívenka na turnaji. V závěru ovlivnil negativně zápas sudí Kim Jong-kyo z Koreje. V 87. minutě vyloučil Alpaje za faul na Luisa před pokutovým územím a navíc nařídil penaltu. Tu proměnil ve vítězný gól Rivaldu. Právě Rivaldu posléze teatrálně přifilmoval pád po nákopu Hakana Insala, který dostal červenou kartu. FIFA za tuto hereckou etidu napařila Brazilci mastnou pokutu. Protože Čína nedosáhla úrovně svých soupeřů, byl souboj Kostariky s Tureckem v podstatě přímou bitvou o postup. Turci ji i přes kostarickou převahu rozehráli lépe a Emre Belezoglu je posunul do vedení. Kostaričané bavili fanoušky na celém světě nápadně pohlednou hrou a zaslouženě díky Parksovi v 86. minutě vyrovnali. Závěr utkání nebyl právě vhodný pro kardiaky. Na jedné straně propásl svou šanci Arif Erdem. Hned z výkopu pro změnu nedotáhl svůj hokejový blafák ke gólu Winston Parks. Jak se později ukázalo, připravil tím Kostariku o postup. Závěrečný zápas postavil před Kostariku neřešitelný úkol vyválčit alespoň bod proti Brazílii. Ta přes jistý postup svého soupeře vůbec nešetřila. Oboustranně bezstarostný styl přinesl hodně pohledných gólů. Brazílie vedla po trefách Ronalda a následujícím výstavním pokusu Edmilsona už ve 38. minutě 3-0.
Obránce francouzského Lyonu se jen málo kdy dostává do podobné pozice v zakončení. Kostarika se dostala do konce po brance Gomeze na dostřel a snížila na 2-3. Jenže Brazilci znovu přitopili pod kotlem a zásluhou Rivalda a Juniora zvítězili přesvědčivě 5-2. Brazílie se tak stala v základních skupinách jedinou neochvějnou jistotou sázkařů na celém světě. V této skupině slavila svou premiéru na mistrovství světa Čína. Přes snahu a nadšení nejenže nebodovala, ale ani neskorovala. Bora Milutinovič koučoval na finálovém turnaji 5. reprezentaci a až s Čínou poprvé nepostoupil. Chus Hiddink vedl do soubojů domácí Koreu a málo kdo předpokládal, že se stane národním hrdinou. V premiéře proti Polsku naladil Korejce na vítěznou notu pohotový volej Hwang Sung Honga. Do totální extáze pak dostal fanoušky na stadionu v Pusanu i v celé zemi gól Jo Song Chula. Jeho střela nejenže definitivně pojistila Korejské republice historický první výhru v rámci finálového turnaje mistrovství světa, ale také odstartovala sympatické davové šílenství, které zachvátilo celou zemi. Souboj Spojených států s Portugalskem měl být poměrně snadnou záležitostí Evropanů. Jenže už ve 4. minutě nasměrovala dorážka O'Briena Američany k senzaci a jejich trenér Bruce Arena mohl dát průchod své radosti. Zvlášť, když usměrnil ve 30. minutě nešťastný George Costa centr Landona Donovana do vlastní sítě. Americký uragán uzavřel 6 minut poté McBride, kterému slétl na hlavu skvěle načasovaný centr Tonyho Saneha. Portugalci si vytvořili ještě do přestávky předpolí k eventuálnímu obratu. Roch Figa dotlačil na 2krát za Friedlova záda obránce Betu. Portugalský tlak donutil ve druhém poločase Spojené státy k jediné výrazné chybě. Jeff Egus vyrobil výstavního vlastence. Portugalci zřejmě doplatili na vnitřní rozpory. Hráče prý víc zajímala výše prémií, než kudy povede cesta do osmifinále. Přesto stačil Portugalsku po vysoké výhře nad Polskem v zápase s Koreou postupu jen bod. Inčanu se ale nechal po brutálním faulu na Pak Chi-songa naprosto zbytečně vyloučit João Pintu. V 660. minutě se k němu přidal po druhé žluté i Betu a Portugalci se dostali do velkých problémů. V 70. minutě jim totiž nadělil po rohovém kopu gólovou výslužku Pak Chi-song. I v 9 lidech pak dokázali Portugalci Koreu pořádně zatlačit a vyprodukovat několik gólových šancí. Figu, který prý se pokoušel potupně přemluvit Korejce k remíze, otřel svou střelu o tyč. Nuno Gomes v rozhodujícím momentu uklouzl a Sergio Conceição definitivně prohrál postupovou bitvu se stejnou korejskou tyčí. Po Francii si tak balil kufry další favorit a trenér Oliveira odkráčel symbolicky z bojiště zlomený oberlích. I takový borec jako Figu se nevyhnul slzám. Němcům po krachu na mistrovství Evropy 2000 a kvalifikačních lapálích nevěřili ani tamní fanoušci a média.
Proti Saudské Arábii si ale Fellerovi borci otevřeli pod střechou Sapporu docela slušnou střelnici. Jejím hlavním protagonistou se stal polský rodák s německým pasem a Lokencův kolega z útoku Kaiserslauternu Miroslav Klose. Především jeho hat-trick ze vzduchu se střelil mátožné pouštní bojovníky. Výsledek 8-0 hovoří za vše a vytvořil jeden z rekordů 17. světového šampionátu. Miroslav Klose se také nečekaně přiřadil k favoritům střelecké soutěže šampionátu. Irsko nakonec nevedl do fotbalových bitev v Asii kapitán Roy Keane. Hvězda Manchester United se nepohodla s trenérem McCarthym ani se spoluhráči a zásadový kouč ho ještě před zahájením turnaje poslal domů. To možná paradoxně tým ještě víc stmelilo. V zápase s Německem znovu zablikala střelecká hvězda Miroslava Kloseho. Toho posunul ke 4. gólu na turnaji nadýchaný oblouček Michaela Balaka. Srdcaři z Irska ostřelovali neúspěšně německou bránu. Kevin Kilbane netrefil a Damiena Duffa vychytal Oliver Kahn. Německou pojistku prohospodařil na druhé straně Carsten Janker. Už v nastaveném čase posunul střídající Neil Quinn šikovně míč a Robbie Keane dokončil gólový průvan v německé obraně. Irsko tak po Kamerunu remizovalo i s Německem 1-1. Černý kůň šampionátu a čerstvý mistr Afriky vedený Němcem Winfriedem Schäferem musel v posledním zápase porazit k postupu Německo. V klíčové akci utkání ale prováhal Salomon Olembe svou obrovskou šanci také díky respektu vůči Kahnovi. Německý brankář tradičně držel svůj tým nad vodou. Po šikovném pádu Samuela Etta se německé šiky stenčily o organizátora defenzivy Rameloua. Jenže Němci jako kdyby v 10 pookřáli. Po skvělých manévrech Miroslava Kloseho oslavil svůj premiérový gol na šampionátu střídající Marco Bode. Kameruncům nebylo souzeno zápas ani zdramatizovat. Foe mířil do tyče. Němci pak 11 minut před koncem definitivně potvrdili svůj postup z prvního místa skupiny. 5. gol na mistrovství nabídl Klosemu jeho dvorní nahrávač Michal Balak. Irsko si snadnou výhrou nad Saudskou Arábií pojistilo postup ze druhé příčky. Takto vítali švédského kouče Anglie Svena Jarana Erikssona fanoušci Trek Ronur před vzájemným soubojem. Víc důvodu ke spokojenosti měl v Saitamě zpočátku Eriksson. Beckhamův roh přetavil v gól stoper Sol Campbell. Vyrovnání nabídl po hodině hry Švédům svou chybou obránce Danny Mills. Niklas Alexandersson se opřel do míče a David Seaman se natahoval zbytečně. 38letý golman Arsenalu podržel své spoluhráče později, tedy Lučič na něj nevyzrál ani z dálky a ani při breaku v rytířském souboji muže proti muži. S remízou tak mohli být spokojeni oba švédští trenéři Eriksson i Söderberg. Hitem skupiny smrti i jakýmsi vyvrcholením základní části měl být prestižní souboj Anglie s Argentínou. Jako první v něm na sebe upozornil Michael Owen. V argentínském herním systému 3-3-1-3 byl jedním z klíčových mužů Bielsovy družiny Kili González. Jeho góly však nepřicházely.
Anglický superstřelec Owen stál u zrodu zlomové zápletky tohoto zápasu. Jeho střet s obráncem Pochettínem označil sudí Collina za penaltový. A David Beckham dostal šanci smít 4 roky starý hřích za zbytečné vyloučení v osmifinále Mundialu 98. Úkol zvládl s bravurou a mohl tak pustit z úzdy své emoce. Jeho gól ještě podpořil Beckhamánii, která zachvátila Japonsko. Argentína se zmohla pouze na stereotypní tlak, ze kterého ji nevyvedla ani hlavička Waltera Samuela. Anglii se tak povedla odveta za vyřazení na mistrovství světa ve Francii. V rozhodujícím zápase skupiny F musela Argentina v Miyagi nutně porazit Švédsko. Její úvodní nápor vyústil ale pouze v tuto hlavičku Juana Pabla Sorina. V 59. minutě zmrazil argentinské plány dokonalý kop Andrease Svenssona. Šokovaného favorita celého šampionátu pak mohl dorazit Andreas Andersson. Jeho břevno podsuchalo nervy celé Argentíně. 2 minuty před koncem nabídl ještě sudí Buisheim Argentíně naději. Sám postižený Ariel Ortega ale nedokázal z penalty překonat Hedmana, zaskočit ho musel až Hernán Crespo. Víc už ale Argentinci nestihli. Reprezentaci, která udivovala v kvalifikačním cyklu celý svět svými výkony, zbyly tak jen oči pro pláč. Doslova a do písmene. I kept my promise. Don't keep your distance. Ve skupině G propadlo Chorvatsko v prvním zápase s Mexikem, zatímco Itálie hravě přehrála Ekvádor. Jejich vzájemný souboj se rozběhl podle předpokladů. Christian Vieri poslal svým 3. gólem na turnaj Azzurri do vedení. Jenomže italská obrana ztratila po odstoupení zraněného Nesty svou kompaktnost a v 63. minutě si za ní šikovně zaběhla mladík Olič. Už o 3 minuty později rozvrátili Chorvati italskou defenzivu podruhé. Tentokrát se o to zasloužil záložník Fenerbahče Milan Rapajič. Přes tyto výpadky měli Italové minimálně na bod. Totti orazítkoval tyč. A v úplném závěru neuznali rozhodčí Itálii už druhý regulérní gól v zápase. U obou selhání figuroval dánský asistent Jens Larsen. Celkem 3 týmy mohly nakonec nashromáždit po 6 bodech a o postupujících by rozhodovalo skóre. Ovšem Chorvatsko tento tlak v zápase s Ekvádorem nezvládlo. Jediný gol utkání zařídil Edison Mendes. Chorvati se sice prokousali k šancím, ale neměli potřebné štěstí. To scházelo střílejícímu Rapajičovi i hlavičkujícímu Oličovi. Jeho pokus likvidoval na brankové čáře Alex Aguinaga. Postupový sen oživený proti Itálii se tak rychle rozplynul. Squadra Azzurra začala zápas pravdy s Mexikem aktivně a sebevědomně. Jen Totti neměl v koncovce dostatek klidu a času. Ve 34. minutě udeřili zcela nečekaně Mexičané. Blanco vymyslel gólovou pozici pro Borettiho. Italské defenzivě se těžko dá něco při této situaci vyčítat.
Fotbalový cirkusák Cuauhtémoc Blanco si i ve vypjatém zápase dovolil podobné kousky a navíc stále zásoboval spoluhráče fajnovými přihrávkami. Gólovou narážečku nabídl Arellanovi. Pět minut před koncem napálil na slepo míč Montella a v roli spasitele se zjevil střídající Alessandro Del Piero. Nejen trenér Giovanni Trapattoni si mohl vydechnout a radovat se. Na domácí Japonsko dolehla v zahajovacím zápase s Belgií tréma. Definitivně z Japonců spadla až po inkasovaném gólu, který pohotovými nůžkami vystřehl Mark Wilmots. Už po 2 minutách využil nedorozumění v belgické obraně Takayuki Suzuki. Následná euforie dotlačila nadšené Japonce k vedoucímu gólu. Při skvělém solu předvedl svou rychlost Junichi Inamoto. Na konečných 2-2 vyrovnal chytrým lobem Peter van der Heyden. I tak to byl první bod, který Japonsko získalo na světových šampionátech. O tom, kam až sahají japonské ambice, měl napovědět zápas s Ruskem. 21letý Junichi Inamoto, který si v sezóně v Arsenálu téměř nezahrál, dokázal skórovat i proti Rusům. Při jeho pohotové reakci vypadala ruská obrana jako ze dřeva. Největší ruskou šanci napálil zkušený bezčasných jen do boční sítě. Trenér Romantsev už tušil, že je zle. V závěru se ještě předvedla japonská fotbalová ikona Hidetoshi Nakata. Po premiérovém bodu se dočkalo Japonsko na domácí půdě i historického vítězství v rámci mistrovství světa. Belgičanům po remíze s Tuniskem nezbývalo nic jiného, než porazit v posledním zápase Rusy. Ti totiž stejného soupeře přehráli. Úvodní gol zakroutil do ruské sítě umně Johan Valem. Rusové vyrovnali až po přestávce. Střelu 18letého Zajíce Sičeva dotlačil do belgické sítě bezčasný. 12 minut před koncem přišla velká chvíle z neuznaného kanoníra Wesleyho Songa. Po chvilkovém pobytu na trávníku nasměroval tradiční náhradník Belgii do 8finále. Psychickou i herní převahu Rudých ďáblů potvrdil třetím gólem kapitán Mark Wilmots. Sičevova korekce výsledku byla jen ruskou labutí písní na tomto mistrovství světa. Zatímco náš barážový osud Belgie mohla zaslouženě slavit, tak ruští fanoušci především v Moskvě neunesli vyřazení své sborné komandy. Rozvášněné a ničící bojůvky fandu musela ve finále krotit až policie. Úvodní 8finále mezi Německem a Paraguají nepobralo příliš fotbalové krásy ani vzrušení. Němci věděli, že vzadu mnohé pochytá sebevědomý Oliver Kahn. V prvním poločase se o tom přesvědčil i Jorge Campos. Jinak se ale Paraguajci dopředu moc nehrnuli a kalkulovali s bezbrankovou remízou a prodloužením. Remízový plán zhatila až 2 minuty před koncem normální hrací doby vzorová spolupráce centrujícího Schneidera a zakončujícího rychlíka z Leverkusenu Olivera Neuvilla. Rodák ze Švýcarska nastoupil poprvé v základu a hned rozhodl o postupu Německa do čtvrtfinále mistrovství světa. Po utkání se více než přátelsky světe div se pozdravili brankářské legendy Chilavert a Kahn.
Náš jediný zástupce na šampionátu, rozhodčí Evžen Amler, asistoval při druhém osmifinále v japonské Niigatě. Anglie v něm zlomila dánský odpor velice brzy. Už v 5. minutě propasíroval Beckhamův roh do sítě Rio Ferdinand. Poprvé na tomto turnaji předvedl svůj obávaný instinkt gólového zabijáka Michael Owen. Přitom Sinclairův centr k němu doputoval víceméně náhodně. Třetí gól nabídli Anglii Dánové vlastní chybou sami. Beckham přihrával a Emil Heský okamžitě z voleje trestal. Dánský dynamit ve vytrvalém dešti zvlhnul a Anglie prošla hladce mezi nejlepších 8 týmů. Francouzský bohem Bruno Metsu na lavice Senegalu ostře kontrastoval s dvojicí švédských tělocvikářů Sederberga a Lagerberga. První se ovšem radovali Švédové, jejich elitní kanonýr Henrik Larsson dodal utkání golový náboj už po 10 minutách. Na vyhlášenou švédskou defenzivu vyzrál překvapivě z velké dálky Henri Camara a hned byl důvod zatančit si u rohového praporku. Málo kdo v tu chvíli tušil, že zápas dospěje až k premiérovému prodloužení, zvlášť když sahal po gólu Zlatan Ibrahimovič. V nastaveném čase stáli při Senegalcích všichni svatí, hlavně během nádherné fotbalové lekce v podání lektora Andrease Svenssona. Jen ta tyč byla malou a jak se později ukázalo osudovou pihou na kráse. Fotbal se bohužel pro Švédy stále hraje na góly a ten rozhodující vykouzl ve 104. minutě znovu Henri Camara. I on spolupracoval s tyčí, ale pozitivně. Nováček tak na mistrovství světa zachraňoval čest Afriky. Také osmifinále Španělska s Irskem se dočkalo rychlého gólu. S Pujolovým centrem si poradil, jak se patří, Fernando Morientes. Švédský sudí Anders Frisk asi nemohl vidět, že o něco později Duff svůj pád přes Juan Franovu nohu přifilmoval. Ian Hart ale stejně penaltu neproměnil. Irové dostali stejnou šanci i v poslední minutě, protože kapitán Iero málem odstrojil střídajícího obra Niala Quinna. Tentokrát už se Robbie Keane trefil a zápas šel do prodloužení. O postupujícím nakonec rozhodla až závěrečná penaltová ruleta na samotném konci. Ten úplně poslední pokutový kop s přehledem proměnil Gajska Mendieta. Akcie Španělska na 17. světovém šampionátu začaly prudce stoupat. Po výkonech i výsledcích v základních skupinách byli v souboji starých známých z kvalifikací zóny CONCACAF určitě mírným favoritem Mexičané. Fotbalisté Spojených států ale tuto prognózu zpochybnili už v 8. minutě. Gólem ze druhé vlny je nasměroval k vítězství McBride. Američané nenechali tvořit myslitele Blanka a Mexičané tak ohrožovali Friedla pouze ze standardek, viz střela Luny. Američané chytře vyráželi ze zatažené obrany do nebezpečných breaků. V 65. minutě centroval Eddie Lewis a Landon Donovan posvětil gólem nečekaný postup Spojených států mezi 8 nejlepších mužstev světa. Mexičané neunesli vyřazení psychicky. Za tento ostrý výpad byl vyloučen jinak výtečný stoper Rafael Márquez. Zápas Belgii měl být pro Brazilce procházkou fotbalovým růžovým sadem. Jak už to tak bývá, realita výrazně pokulhávala za očekávání. Všechno mohlo být ještě zajímavější, kdyby rozhodčí uznal regulérní gól Marku Wilmotsovi.
Nutno podotknout, že se pan Prendergast z Jamajky belgickému kapitánovi za svůj přehmat omluvil. Z všeobecného trápení vysvobodila Kanárky obávaná zbraň Rivaldova levačka. Čtvrtý gól ho zároveň dotáhl do čela tabulky střelců turnaje. To si ovšem nenechal líbit jeho kolega Ronaldo. 3 minuty před koncem normální hrací doby procedil Klebersonův centr mezi nohy brankáře De Vliegera, čímž se s 5 góly znovu odpoutal od dotírajícího Rivalda, ale hlavně uklidnil všechny Brazilce a pojistil své reprezentaci postup. Závěrečný tlak Belgie na tom už vůbec nic nezměnil. Hodně fotbalové nudy nabídlo osmifinále Japonska s Tureckem. Taktikou svázané utkání rozhodla jediná vydařená standardní situace. Ve 12. minutě zmrazil japonskou euforii Imid Davala. Japonci se kromě bezzubého tlaku zmohli pouze na tuto střelu rodilého Brazilce Alessandra Santose. Pořadatelská země poprvé na šampionátu prohrála a japonský sen o výrazném úspěchu se rozplynul. Experti i fanoušci se shodli, že toto mistrovství nabídlo jen poskrovnu strhujících a nezapomenutelných zápasů se vším všudy. Jedním takovým bylo poslední osmifinále mezi Koreou a Itálií. Po faulu Panucciho na Solky Hyona si Buffon bravurně poradil s An Jung-hwanovou penaltou. Itálii nerozhodilo bouřlivé prostředí na stadionu v Dejonu. Naopak po Totyho rohu a Vieriho hlavičce byli na koni oni. Široko daleko nejlepší italský střelec poslední dekády Christian Vieri možná ještě dnes hořce lituje tohoto selhání v koncovce. Zvlášť když 2 minutky před koncem chyboval Panucci a Solky Hyon si svým nečekaným gólem vynutil prodloužení. V celé Koreji vybuchla ten večer první sopka nadšení. To mohl ještě před závěrečným hvizdem schladit opět Vieri. Na 17. mistrovství světa mu bylo ale souzeno vstřelit pouze 4 góly a tuto kvótu vyčerpal už v prvním poločase. Průběh nastaveného času bohužel hrubě ovlivnil zkrat sudího Morena z Ekvádoru, který nejenže neodpískal faul na Totyho, ale naopak ho po druhé žluté vyloučil za filmování. Ve 117. minutě vyústilo shakespearovské drama v korejský postup. Velezkušený Paolo Maldini nepokryl An Jung-hwana a korejský miláček z italské Perugie katapultoval podceňovaného outsidera do čtvrtfinále. Transparenty v hledišti připomínaly vítězství Korejské lidově demokratické republiky nad Itálií na mistrovství v roce 66. Vzhledem k rozložení sil byla brazilsko-anglická konfrontace v Shizuoce pasovaná na předčasné finále. Brazilci rozehráli nejostřeji sledované čtvrtfinále nešťastně. Nečekané zaváhání stopera Lucia nabídlo 100% šanci Michaelu Owenovi. Útočník a prominentní střelec Liverpoolu podobné nabídky neodmítá. Brazilskou ofenzivu dirigovalo fází trio R, nejmladší z mušketýrů Ronaldinho svým průvanem rozhodil anglickou obranu a připravil dokonalou palebnou pozici pro Rivalda. Ten dal svůj 5. gól v 5. utkání v řadě a hlavně vyrovnal těsně před odchodem do šatny. David Seaman Angličany v základní skupině několikrát podržel, ale tato střela Ronaldinha z něj udělala žákovského uličníka. Franz Beckenbauer o ní prohlásil, že se dala chytat do čepice. Kladný hrdina zápasu na sebe upozornil i negativním způsobem. Za faul na Millse odešel Ronaldinho do kabiny předčasně. Anglie odehrála přesilovku jakoby smířená s osudem a postup Brazílie ani náznakem neohrozila. Po utkání museli navíc spoluhráči v čele s kapitánem Beckhamem utěšovat zdrceného Davida Seamana.
Spojené státy neměly teoreticky příliš překážet rozjeté a sebevědomým sálající německé fotbalové mašině. Jenže kdo ví, jak by všechno dopadlo, kdyby Němci neměli brankáře Olivera Kahna. Ten dvakrát po sobě zlikvidoval gólové pokusy Landona Donovana a nepustil tak Američany do vedení. Šest minut před koncem prvního poločasu naopak udeřilo na druhé straně. Volný přímý kop Cígeho dopravil na místo určení Michael Ballack. K několika klíčovým asistencím přidala nová akvizice Bayernu Měchov na šampionátu i svůj druhý a důležitý gól. Dosavadní německý kanonýr číslo 1 Klose prohrál tentokrát svůj souboj s tyčí Friedlovy brány. Fotbalista Kaiserslauternů v tu chvíli netušil, že si všechno střelecké štěstí vybral kompletně už v základní skupině. Po přestávce se mohli Američané možná zlobit na skotského rozhodčího Dallase. Ten po střele Berhaltera buď nepostřehl ruku Schneidera, nebo ji neposoudil jako penaltovou. Lob amerického režiséra Claudia Reyny v závěru spíš byl výrazem zoufalství než reálným ohrožením německého postupu. Před čtvrtfinále v Gwangju si celý fotbalový svět kladl otázku, přežije korejský zázrak i tuhle zkoušku a odvalí z cesty dalšího favorita. Korejcům v tomto zápase bohužel víc než fantastické publikum pomohli chybující rozhodčí. Jejich prvním prohřeškem se stal neuznaný regulérní gól Ivana Elguery. Korejci se za celých 120 minut protlačili k jediné víceméně náhodné šanci. Casillas ji Songovi s přehledem vytěsnil. Trenér Camacho neváhal zařadit do základní sestavy 20letého mladíka Joaquina a ten se mu odvděčil za důvěru excelentním výkonem. Možná ho hnali kupředu i mexické vlny v korejském provedení. Právě záložník Betisu Sevilla se tu přesto sudí opět gól neuznali. Kouč Camacho se zlobil zbytečně. Do třetice pak Joaquín nabil z autu ostrými opět Morientesovi. Ten napálil svou šanci pro změnu do tyče. Zápas tak musel po prodloužení rozsoudit až penaltový rozstřel. V něm selhal do té doby výtečný Joaquín. Brankář Lee Wun-jae jeho nevýrazný pokus vystihl. Naopak domácí kapitán Hong Myong-po zachoval pevné nervy a využil historickou šanci měrou vrchovatou. Celou Koreu tak opět zachvátilo sympatické davové šílenství. Korea v něm dala lekci mnoha vyspělejším fotbalovým zemím. Její obyvatelé se totiž dokázali radovat bez jakýchkoliv projevů agresivity a tak příznačného násilí. Korejcům můžeme těžko vyčítat, že jim do semifinále pomohli svými chybami rozhodčí. Ti byli určitě nejslabším článkem jinak vydařeného mistrovství. Poslední čtvrtfinále proběhlo přeci jen tak trochu na okraji zájmu. Zápas Senegalu s Tureckem navíc neměl favorita. Reprezentanti Afriky chtěli určitě překonat historický rekord kontinentu a na rozdíl od Kamerunu v roce 90 postoupit mezi elitní čtyřku. Jejich rozlet v tomto případě správně zastavil praporek asistenta, protože dorážející Henry Camara stál v offsideu. Předpokládaný tahon turecké party Hakan Şükür se i v tomto zápase trápil, viz promarněná šance, do kterého nominoval Hasan Şaş. Turci měli přeci jen nebezpečnější momenty. Baštyrk se vřítil do výsostné území Senegalu jako velká voda a Umar Daf měl plné nohy práce, aby jeho dílo zneutralizoval. Také toto čtvrtfinále se hrálo déle než bývá obvyklé a rozhodující akce se narodila už ve 4. minutě prodloužení. Obránce Dav sice přibrzdil Arifa Erdema, ale jeho štafetu převzal sprintující Imid Davala a koncovku této aktovky převzal do své režie Ilhan.
Útočník Bešiktašu přepsal tureckou fotbalovou historii a nejen trenér Şenol Güneş mohl propadnout příjemnému oslavnému amoku. Turecko tak postoupilo do semifinále šampionátu, což byla jen o něco menší senzace než v případě Korejské republiky. Po Portugalsku, Itálii a Španělsku se postavil do zázračné cesty korejské fotbalové reprezentace další gigant, mužstvo Německa. Sídlem ovšem uměrně roste chuť a Oliver Kahn se musel hodně ohánět, aby vyškrábl pozdrav i Chon Sua. Německý brankář znovu potvrdil, že jeho podíl na aktuálním úspěchu týmu je minimálně 50%. Němci rozhodně nechtěli sehrát roli pasivních pozorovatelů. Oliver Neville o tom brzy přesvědčil brankáře Lee von Jaeho. Svou osobní tragédii prožil záložník Ballack. Ve vyřazovacích soubojích výrazně oživil německou ofenzivu švýcarský expres Neville. Jeho akce nabídla náplast na osobní bolístku Ballacka. Ex-leverkusenský záložník se vřítil mezi korejské obránce a na 2 pokusy zařídil kolegům finále. Byl to třetí a zřejmě nejdůležitější Ballackův gól na turnaji. Klid mohl Němcům dodat Marco Bode, který nastoupil teprve po druhé v průběhu šampionátu v základní sestavě. Miliony Korejců možná doufali v podobný obrat na poslední chvíli, jaký se jejich fotbalistům povedl proti Itálii. Jenže po čarování Solky Hyona a marné střele Pak Chi-songa bylo jasné, že tentokrát jde jen o utopii. Německo si výhru pohlídalo a po 7. v historii postoupilo do finále světového šampionátu. Ronaldo se před semifinále s Tureckem dělil s 5 góly o aktuální korunu krále střelců s Rivaldem a Klosem. Brazilci vsadili od úvodu na ofenzivní partituru. I kapitán Cafu přispěchal se svým partem. Skvělého Ryštyho pořádně provětral jedovatý šíp vypuštěný Rivaldem. Turecký golman ještě návdavkem lapil i Ronaldovu bleskovou dorážku. Rivaldo silně toužil po prodloužení obdivuhodné série tohoto turnaje, co zápas to gól, ale nebylo mu souzeno. Trenér Felipe Scolari tušil, že udolat Turky nebude snadné. Všechno nakonec zařídil 4 minuty po přestávce geniální Ronaldo. Obležen tureckou přesilou našel drzé a jak se ukázalo optimální řešení. Obyčejné bodlo. Ryšty se poroučel k zemi o zlomek vteřiny později a na míč si pouze sáhl. Brazílie pak měla několikrát šanci svůj náskok pojistit a získat definitivně klid. Edilson po nezištné výzvě Ronalda zklamal v této roli jako první. Luizão si zase při neúspěšném krocení Cafuova centru nevšiml, že za ním stojí daleko lépe postavený spoluhráč. I proto mohla Brazílie nakonec o postup přijít. Hasan Šáš zakroutil chytrý míč do ohně a pokus do té doby nenápadného Šikira musel likvidovat bdělý Markuš. Aktivní Hasan Šáš předložil nabídku také Mansiši Ilhanovi. Ten z ní ale nevytěžil nic, co by stálo Markušovi za námahu. A tak se Brazilci mohli posléze ponořit do zasloužených postupových oslav. Boj o bronz měl po tradičním slavnostním úvodu proloženém hymnami strhující herní úvod.
Hned po výkopu lehce zaváhal domácí kapitán Hong Myong-po a napadající Ilhan vydřel tutovou střeleckou pozici pro Hakana Shikira. Turecký kapitán konečně v pravý čas procitnul a odstartoval gólově bohatý zápas. Korejci kontrovali v minutě 9. Lee Eul-jong trefil míč před zdí tak dokonale, že s ním nedokázal provést nic ani Batman Rishty. Jestli míč jemně tečoval sloníčí Ergin Pembe, není podstatné. Shikir s Ilhanem si po úspěšném úvodu začali na tureckém hrotu náramně rozumět a Ilhan znovu převážil gólové misky na tureckou stranu. Korejci nechtěli zůstat v ničem pozadu. Sol Ki-hyun si pokoušel naklonit vyprodaný stadion fotbalovými kouzly, ale na Rishtyho si nepřišel. Spolupráce Hakan Shikir-Ilhan fungovala v prvním poločase naprosto bezchybně a dokonale. Turečtí forwardi si s korejskou obranou dělali, co se jim zlíbí. Ilhan 3-1. Po přestávce se Korejci marně hnali za medailovou vidinou. An Chung-hwan nedokázal vyprodukovat kontaktní gól. Až v poslední minutě se opřel důrazně do míče Song Chong-kuk a záda jeho kolegy Cha Tu-iho napsala definitivní podobu výsledku. Korejská pohádka se tedy nedočkala medailového finiše, ale i tak vstoupila domácí reprezentace nesmazatelným způsobem do dějin světových šampionátů. Závěrečná společná děkovačka všech objímajících se aktérů nemá zatím v historii fotbalu obdoby a je hodná následování. Hlavy pořadatelských států si nemohly nechat ujít jokohamské finále. Smutný Michal Balák usedl kvůli kartám na lavičku. Jiný, už odpočinutý hříšník Ronaldinho zásoboval zpočátku krajana Ronalda s kostnými přihrávkami. Václav Pilát, otec české uličky, by měl radost. Po druhé nezafungovalo Ronaldovi jindy tak suverénní zpracování míče. Tlačil Brazílii na fotbalový